Tak ahoj lidi, já vás zdravím. Ahoj. Dneska jsem tady se svým synkem Miláčkem, Tomáškem. Ahoj. Zdravím vás. Zdravím do videa. Tak lidi, dneska si ukážeme, jak si udělat rašelinové tyčky do pokojových rostlinek. A to jest tohle. Jo, zapíchnete do rostlinek. Popinavé tyčky se krásně potom budou tahat a budou větší a větší. Takže, tady už máme. Tady jsme si jedno udělali. Tak, já to mému asistentovi ukážu. Musíte si koupit takovéhle, co to je? No, takovýhle ploty. Ať jsou takovýhle menší čtverečky a koupíte to v Unehobby. Aby vám přesto nevypadával ten rašeliník, nebo je rašelinu, jo, takže takhle. Tak, tohle si koupíte, stojí to pár kaček a máte to na x dlouho, je to tam prostě zamotaný hodně toho. Takže budeme potřebovat tady to, budeme potřebovat stahovací tyhle, co to je? Pásky. Stahovací pásky budeme potřebovat. Ještě nezapomeň na ty nůžky a co to máme s tím ustříhnout. Přesně tak, s tím si budeme, to si teď ukážeme, s tím budeme stříhat tady to. A hlavně, co nemůžeme zapomenout, rašeliník. Tak je rašeliník, neboli rašelina. Tak, si dáme zatím na stranu, protože teď budeme si měřit a stříhat mřížky. Že jo, Tomášku? Jo, dobře. Já ti asi ukážu, jak to budeš dělat a ty to asi uděláš. Super. Takže nůžky. Jsem přece pomocník. Tak, přesně. Tady si já to tak dělám, že prostě si tady těch kostiček si odměřím 10. Ono mi to tak vychází akorát na ty rostlinky na pokojovky. Jo, takže si mám napočítat takhle 10 a když budu na tom 10, tak ještě na tom 11 to ustříhnu. Tak, přesně. Jo, tak já si vemu vždycky takhle prst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, tam si to držím. A tam na tom 11 to ustříhnu. Přesně tak. A takhle zarovno to. Aby jsme to měli takhle u toho, jo? No já moc rovně stříhat neumím. Aby to bylo jenom tak nějak. Ale prostě to dokážu. Takhle to budem stříhat. To dokážu. Tak, můžeš pokračovat. Takže to je první práce. Jo? Počkáme si. Tak. Bez toho, než to uděláme, tak pokračovat nemůžeme, že to potřebujeme. Že jo. Takhle. No, jde ti to krásně. Tak, ten si zapomněl, jo. No, ten poslední jde těžko. Tak. Tady máš, tati. Takže takhle to vypadá. Vystříhneme si takový kousíček. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, vyšlo nám to. Paráda. Teď si ty konce jsou takhle taky trošku tady přetažený, tak si je vyrovnáme. Tak to máme první věc. Teďkom budeme potřebovat rašeliník a pak tohle. Rašeliník. Neboli rašelinu, ale potom, aby jsme udělali cenný bordelu, tak potřebujeme tohle. Tak potřebujeme tácek. Přesně. A přesně já teď tady budu do toho dávat ten rašelník. Tak, ale nejdřív si ještě to takhle trošku smotáme, aby nám to vydrželo takový tvar. Tak. Tak. Takhle si to tam začneme roztahovat. Tady máš. Tak. Takhle si to uděláme, dej mi ještě sem, na tuhle stranu. Tak. Děláme to tak, ačkej, já to trošku takhle všem dám, aby to nebylo tak prázdný. Tak, a začneme stavovat s tímhletím. Já ti to tam zatím dodám. Dej mi to tam. Tak, první slučku, tady do těch kostiček, dírek si dáme takhle ten stavovací pásek a zafixujeme. Tak, to je první. OK, tady si to tam trošku namáčkneme.
No a teď tak nějak přibližně, nebo přibližně, aby to nebylo ani hodně, ani málo, tak si to tam takhle postupně budeme dávat. Já to dělám tak, mám to už odměřený, že každý pátý očko. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Pátý očko. Ano, pane asistente, počkejte, pane asistente. Tak, druhý stáhnem. Si to tady ještě trošku upravíme, aby to tady nebylo tak prázdný. Tak. Jsem tam. Super, přes obě dvě. A tak to dám. Stáhneme úplně na doraz. Tak, a je to. No a takhle to budete dělat, dokud to nebudete celý. Přesně tak. A pak vám stačí jenom k tomu dát nějakou špejli a pak to jedině dáte do toho květináče. No, poslední době jsem si všiml, že ani tu špejli tam dávat nemusíme, protože ono to stejně drží, víš. Takže pokračujeme, 1, 2, 3, 4, 5. Dáme další. Si musíš dávat pozor, aby si se strefil do té správné toho strany, víš. Takže na druhou stranu by to nešlo. Nejde, viď? Nedal jsi to obráceně? Dal jsi to obráceně, to nevadí. Vytáhneme, otočíme a dáme zpátky. Tak, takhle. Takhle pokračujeme dál, já si tady to dám na stranu, já to tady nevadí, a ještě musíme dát rašelinu, nebo mech, nevím, někdo k tomu říká tak, nebo tak. Tak ještě dosypu, ať máš toho dost. Jsem dosyp, přesně. Takhle. Tu rašelinu. Jsem si objednávám na web stránce, na e-shopu, Titka jsem, jestli dělám reklamu nebo ne, to mi je úplně jedno, počkej, tam si to vyučku to. To utíká nějak? No, ne, zase obráceně, musíš, ne, to jsem, no, musím to tam nechat, akorát musíš koukat, no, takhle. Jo, takový to vystoupí, musí být zvenčí, víš? Jo, už jo. Tak, aby to takhle tukalo. Tak ještě kousek přidáme. Takhle. Za chvilku si. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Za chvilku na něco upozorním. Protože dělám to už dlouho. No, to všichni víme. A ze začátku jsem nedával až do konce rašelinu, ale nechával jsem tam prázdno. Přišlo mi, jo. Teď jsem to vyzkoušel, raz, dva, tři, čtyři, pět, no ty si přesný člověče. To víš, když dělám tady s tebou kytky, tak maďučky. Tak, jsem... maďučky oko. Tak ještě přidáme člověče, ještě máme málo. To jsou mě věci. A to mi... aby to bylo... aby to nebylo už až moc prázdný. Takže teď se blížíme ke konci a musíme to nějak zorganizovat. 4, 5, ale tady to dáme až na 6 a tady to dáme na 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo. Takže se. Jo, tady mám prst. Tam. To znamená skoro trafit už. Tak. A je to. Super. Tak. Teď, aby to nebylo takhle dlouhý, tak to asi zestříhneme tyhle dlouhý. Jo, ale počkej, nejdřív to dokončíme. Nejdřív to dokončí, já to pak zestříhám. Tak, přesně. Takhle si to tady trošku uklidíme. Ono je trošku z toho bordelí, který pro to lepší, když si to dáte nějakou podložku nebo něco. Nějaký tácek nebo něco dalšího, abyste zase tak nezašpinili stůl. Přesně. Jako je tady trochu bordel, tak ještě něco většího, aby to bylo když tak celý, jo. No právě, ono je lepší, když se to tam něco dá, pak to akorát zesypeš do toho zpátky do krabičky a no právě, něco většího. Takže takhle to dáme až do konce, počkej ještě chvilenku.
Tady to si malinko tady ještě ucpem. Takhle to tady ucpeme teďkom, ten konec. Jo. A aby nám to z toho nevypadávalo, tak ještě ten konec. Tak si to ten konec. Takhle. A tady víme, taky? 10. Ne, nahoře ne. Nahoře ne, víme, jenom ze zdola. Víme, že tady máme 10, tak to dáme takhle na půlku. Jo, a tady ještě ten spodek, aby nám to z toho nepadalo. Víš? Takže takhle si stáhneme ten spodek. Takhle. Tak, jedna strana. A ještě i tu druhou. Jo, ono se to takhle ucpe. Nevím, jestli to tam je vidět. Jo, to by šlo vidět. To půjde vidět. Já si taky myslím, že to... Když tak to ještě lidem ukážeš blíž ke kameře, ne? Tak, přesně. Takže takhle, trošku si to takhle, nám to z toho povypadává ten přebytek. Takhle to uhladíme, ať to už nevypadává vůbec. Tak, jo, a takhle si tady stáhnem ten konec. Jo, takhle, ucpeme ten, uzavřeme to, jo. Takhle, každý čtvrtej, takhle to uzavřeme, jo, spojíme to k sobě. Každý pátej. Pátej, jo, vlastně vidíš. Předtím se to dělalo na 4. Tak, může stříhat. A teďka to zestříhnu úplně takhle. Tak, přesně. Tak. Takhle to zestříháme. Tak to je zrovna, ne? Tak. Takhle to vezmeme všechno. No a tím pádem máme rašelinovou tyčku do pokojových rostlin hotovou. Teď to jenom takhle zestříháte, tak. A máte ji hotovou. Přesně, to dám blíž. Děkuju. Já si ještě pro něco takhle skočím. Jo, dobře. Tak. Tak. Už to máme. Super. Takže když tam jdete, když si jdete jistý, že tam dáváte něco nějakou těžkou rostlinku, a nebudete si jistit tím, že vám to udrží, že se vám to časem třeba ohne, tak tam můžete dát třeba mabusovou tyč, takhle k tomu ještě přidat, jo. Pak si zase vezmete anebo, jo, toto a zase to pak jenom tohle jo, celý to spojíte. Tak přesně, dáte to k tomu. A doporučuju nezařezávat to úplně zároveň. Takže když budete časem chtít spojit, jo, tu naši novou tyč, tak si to zase k tomu přidáte a můžete pokračovat s tím, že jo. Takže tohle je bambusová tyč. A nebo ještě tuhle zelenou. Tuhle zelené tyčky. Se kterou to taky můžete udělat. Ten tak. Konec je tak trošku je ostří. Ta je plechová. Ostří je ten konec, takže se to líp zabodne do toho. Do toho keramzitu. Tak. Otázka, jo. Keramzitu. Všechno děláme v hydroponii. Pěstujeme, ale to jste si už asi všimli. Protože z hlíny bude tady ještě chodící bordel, takže spíš tak. Do domácnosti doporučujeme ten hydroponik. Přesně, hydroponí. No hydroponí. Tak, tyčku máme hotovou. Jo, takže takhle to tam uplácáme. Jo, proto to dávám teďko až nakonec. Jo, předtím jsem tam nechával na ten květináček. Květináček. Jsem to nechával prázdný. A ani nevím proč. Asi aby nešel bordel z toho. Tak jsem to viděl kdysi ve videách, tak jsem to dělal. Ale teďko jsem přišel na to, že když to nechám až do konce, takže ta rašelina si nasává taky to. Vodu nebo hnojivo. Jo. Je to krásně pořád vlhký, nemusíte to pořád navlhčovat a takhle, jo, takže si to nasává a pak se rostlinky do toho krásně zakořenujou. Tak, a máme to. Rašelinová tyčka do pokojových rostlinek, hotová. Je hotová. Tak. Doporučujeme ještě takhle dát, co z toho štouhá, tak trošku i pryč. No, přesně. Uhladit, aby jako se to vám, víte, budete to dávat do toho květináče, může vám to opadat, budete mít zbytečně bordel na koberci nebo tam prostě. Z začátku no, malinko bude opadávat, ale v pohodě. Jo, takže rašelinová tyč.
Je hotová. Čau, čau, zatím. Čau.